Petře, začneme tím zápasem, jak bychom to shrnuli dneska. Tak pořád příprava asi. Vyhráli jsme dneska, což je důležitý, si myslím, pro tým, protože nějaký zápasy teďka jsme prohráli, ale jak jsem řekl, je to příprava. Hodně se trénuje, zkouší se, jsou tam mladí kluci a ta sestava se nějak vytváří, takže si myslím, že hodně gólů jsme dali, hodně jsme dostali, takže určitě to trenéři rozeberou a budeme pracovat na tom, aby to bylo ještě lepší. V Ústí je hodně široký kluz, ještě tady naopak je dost úzký. Je to třeba to, proč dneska to bylo podstatně lepší než v Ústí? Nemyslím si, já si myslím, že v tom Ústí to nebylo špatný, tam jsme dali po dvou třetinách 4-2 a mohli jsme vyhrát klidně, já nevím, 6-2, 7-3, jako tam ty šance byly, akorát jsme pak udělali hrubý chyby a jak říkám, z tohohle všeho se musíme poučit a pracovat na tom, takže myslím si, že ani v Ústí jsme nehráli špatně a dneska jsme těch chyb udělali míň a dali jsme góly, takže proto jsme asi vyhráli. Jaký to je hrát s Jardou? Mně se možná trochu zdá, že ho hledáš, že třeba někdy můžeš zakončit. Je to třeba můj osobní dojem, nebo jaký vůbec to s ním je ta spolupráce? Ne, tak samozřejmě musí se s ním hrát trošku jinak, než s normálníma hráčem. Já jsem byl taky za poslední roky spíš zvyklý tvořit hru a víc ty puky přidržovat a tvořit. Tady je to o tom, že to člověk akorát musí trošku změnit. Samozřejmě to třeba nejde hned, ale nějak se tomu přizpůsobit a hlavně je to o tom, že když mu puk dáte, tak pak ho dostanete zpátky, takže to je strašná výhoda. Dneska třeba to bylo vidět, že se člověk nenadřel a dali jsme si to tam, já nevím, dvakrát, třikrát a dali jsme z toho tři góly, takže myslím si, že ty góly byly pěkný po fakt dvou, třech přihrávkách, takže o tomhle to je a jde na to se jenom na to zvyknout a přizpůsobit se jeden druhým, takže tohle si myslím, že je v pohodě úplně. A ty osobně nelituješ toho, že jsi teda nešel do toho hokejového důchodu, že jsi to takhle rozmyslel, zatím užíváš si to tady? Tak je tady, já jsem tady krátce, že jsem tady 14 dní, ale je tady dobrá parta, jsou tady mladí kluci, dovolím si říct super kluci a říkám to, asi nakladně bylo vždycky taková domácká atmosféra a já věřím tomu, že prostě to budeme postupně stupňovat na to, aby jsme prostě byli lepší a lepší a vyladili to na to playoff a pak uspěli v tom playoff a šli třeba do ty baráže, takže musíme po postupných cílích a věřím tomu, že to bude lepší a lepší a budeme úspěšnější tady v tom.